Ahoj, moji milí a drazí, já vás zdravím u nového videa a tentokrát to bude, jak jste si mohli přečíst, Shein Haul, teďka dvojka za poslední dobu. Je to tak, jsem ovce, vy jste taky ovce, strašně rádi koukáte na Shein Hauly, taky na ně ráda koukám. Mám tady docela dost zajímavý kousky, jednak oblečení, kabelku, ale taky spousty vychytávek, potom nějaký výtvarný typy, dalo by se říct, nebo nějaký typy pro tvořivé. A pak tady mám pár ty doplňků. Já se takhle přišťuchám semka. Jo, a taky trošku kosmetiky. Přišťuchám se sem, protože tady v tom poli vám míním ukazovat průstřihy, jak jsem si to zkoušela, nějaký poznatky, fotky, videa, ceny a tak dále. Veškerý ty odkazy vám na linku dolů do infoboxu a můžeme se do toho pustit. Pro začátek hadry si necháme asi úplně nakonec, protože ty nás baví sice nejvíc, ale taky se na ně oplatí počkat. A ano, vím, že existuje tlačítko přetáčení, ale říkám si, kde tak začít. Začala bych asi nějak docela profláklou věcí. Jsou na Shinu takovýhle ty nějaký skřipečky. Chtěla jsem pro malou, chtěla jsem pro sebe. Velmi příjemný na omak, kvalitní zpracování, nádherně drží vlasy, my nemáme úplně jako hára, takže nám tady ten malej rozměr bohatě stačí. A můžete si tam vybrat v různých barvách a jak jsem říkala, tady teď to takhle někde vidíte, i s cenama. Vyšly mě tam teďka ty věci úplně za pár šupů. Takže nadšení veliké. Další věc, kterou jsem tam brala a nemám teda ještě odzkoušenou ani vybalenou, jsou tady ty beauty blendery. Můj mi stvrdl po dlouhé době neužívání, takže jsem si říkala, že tam nějaký odzkouším na omak, který je velice příjemný. Z jedné strany vidíte takhle, z druhé strany zkosený. Mám 4 barvičky, řekneme si, uvidíme. Ve své podstatě vlastně ani nemám make-up a dívala jsem se na Petru Lovely Hair a Carlinu Style a hrozně chválili tu kosmetiku Deborah Milano. Dá se koupit na Rianu se slevou od Karolíny, na tu si brousím zuby, uvidíme. Jenže než jsem to zjistila, tak jsem si objednala korektor. První nějaká taková moje věc z toho She Glam řady. Vypadá takhle a nenechte se zmást s tou tmavou barvou, je to ten odstín 00, bez tak. Fairy, myslím, je to tenhle ten odstín Fire, nevím, jak se to řekne, nevím, jestli to vidíte. Každopádně, šmanko, te babičko, čaruj, ty balení, ty krabičky, to je taková krása a ještě až vám ukážu dortěnku, tak si sedneme spolu na zadek. Já jsem si původně říkala, že bych natáčela takový ty první dojmy, prostě jak to taháte z toho sáčku a padáte u toho na prdel, buď pozitivně nebo negativně, ale toto je zrovna věc, kterou jsem moc ráda, že jsem na sobě oskoušela, než vám tady o ní řeknu. Je to asi jako korektor. To celkem vyhypovaný. Takhle, dala jsem si to tady na bradu, takže to nebyla jako úplně korekce, bylo to takový spíš jako alá make-up. A musím říct, že úplně nadšená jsem z toho nebyla, protože to začalo za chvilku celkem slívat na těch místech, které bych právě potřeba skrýt, tak mě přijde, že to spíš jako je vytáhlo a tak dále. Uvidím, až to třeba zkusím s nějakým make-upem a ťupnu se na nějaký konkrétní místa, možná to bude fungovat jinak, ale že bych si z toho sedla na zadek. Nesedám, ale z čeho si sedám na zadek? Je tahle tartěnka. Zase She Glam řada. Pane bože. Magnetická. A to, jak to přišlo, tak mě chodí většinou nějaký gelový laky v takové té vyřezané plastové jakoby ochraně. To jsem jako, to mě padla brada úplně, jako to jsem si říkala, tak takhle to nepřijde ani v Česku. Magnetický pouzdr, opakuju, to je jako fakt luxus. Celý to zpracování je opravdu nádherný, luxusní. Vzala jsem si tuším nude odstín, který tam byl jako nejbranější a vzala jsem si to z toho důvodu, že je to odstín jakoby mých rtů, nebo že to zvýrazní moje rty. A vidíte, je to taková hezká podzimní barva. Příjemná, krémová, na rtech vůbec necítím. Neslívá se, zároveň tak nějak postupně mizí sama. Není to rozhodně rtěnka na celý den, musíte ji určitě obnovovat. Je krémová, tady píšou, a myslím si, že za ty peníze je to opravdu úžasný kup a vřele doporučuju.
Teď tady mám dvoje takový party vychytávky, protože to pro kamarádku, tak to úplně bohužel nebudu jako rozdělávat, ale dávám tady fotku. Bude to party ve stylu berušek, takže balonky v motivu berušek, skvělý nápad. A potom klasický číslo, tam není úplně co dodat, máme je rádi a vždycky na oslavě kupujeme. A tady teda vychytávka, to jsem ještě neviděla, tak nějaká jako nafukovací trubička. Většinou tady ty čísly se beru na aláču, trubička u toho nebývá. Teď bych vám chtěla ukázat nějaký vychytávky, co jsem tam koupila. Trdá! Nemám úplně kam věšet kabelky, takže jsem tam vzala takovýhle háček. Trošku jsem, nevím proč, myslela, že těch háčků bude víc. Těžko říct, ale vezmete kabelku, kterou vám samozřejmě ukážu. Takhle si zavěsíte a vlastně vám tam drží, věsí. Věřím, že tam tak i dvě, tři třeba vlezou. Takže je to takový organizér do skříně, možná i na pásky, na kravaty, na cokoliv dalšího. Kvalitní kus plastu, takže žádný nic, co by se mělo hned zlámat. Potom, co mě tam jako docela zaujalo, tak byl tenhle ten kartáček. Už jsem ho zkoušela použít. On je takhle, když se podíváte, skosenej. Takže tady máte opravdu úzkou řadu štětin, s kterýma se dostanete do těch nejužších spár, což jsem chtěla na okna, na sprcháč a tak dále. Hrozně mě teď imponuje úklid s různýma kartáčema a dost mi to pomáhá vydrhnout tu všechnu neskutečnou špínu. Další vychytávku, kterou jsem vážně nutně potřebovala a kterou jsem nebyla schopna nikde objevit, jinak krásně šlo slunko a máme nádherný světlo, no smůla. Je tohleto do vozíčků, místo žetonů, místo 10 koruny, 5 koruny, jsou k tomu ještě dva tyhle kroužky na klíče, které úplně nepotřebuji, protože tím, jak vyrábím klíčenky, tak jich mám doma 3 triliardy, ale nevadí, někoho potěší. Objevila jsem to díky Šínové skupině na Facebooku, kde to tam někdo právě dával, že to má. A dám si to na jedny klíče, na druhý klíče a jsem z toho nadšená, doufám, že to bude fungovat, protože věčný boj mít drobný do vozíku. Potom, to je trošku paranoja, ale vzala jsem si tam tyhle ty, říct, krytky na webkamery na noťasu. Možná se jim zesmějete, myslete si, co chcete, ale poslední dobou mám velký pocit, že nás velký bratr vidí a sleduje. Vím, že to je úplně pár procent toho, jak tomu zabránit, netuším, kdo, jestli se někdo napoje webkamerama, nicméně už mám trochu paranoidní pocit, že jenom o nějaké věci doma mluvíme a ona se najednou objeví v Google, což mi dejte vědět, co si o tom myslíte vy. Je to až jako strašidelný, mně přijde. A samozřejmě v době, kdy u sebe non-stop nosíme mobily, čumíme do nich, vypisujeme do nich všechno, tak jako to propojení je fakt šílený. Beru ještě to propojení v rámci domácnosti. Když jeden něco hledá, tak se tam druhýmu zobrazí, tak to teda jako budíš, nadšená z toho nejsem, protože zapomínám, že existuje anonymní okno, ale když o tom jako doma mluvíte a najednou se vám to někde jako zobrazí úplně jako mimo úplně chápání, tak to už mě fakt jako přijde takový alarmující. A teď se pustíme do sekce, která potěší jistě každou tvořivou duši. Miluju tyhle pytlíčky. Kraftové pytlíčky, já nevím, je to, může to být rozměr. Teď to tady takhle rychle nevidím, ale je to taková jakoby A5. Miluju je, dávám do nich dárečky, dávám do nich náramky, jakožto dárkový balení. Využití neskutečný. Na šínu výjdou úplně na pár peněz, ještě líp než na aláči. A já jsem si vzala tady ten dekor, ten je u mě nejoblíbenější, ale jde toho tam i v jiných dekorech a mám je taky. A za pár peněz hodně muziky podle mě. Ještě vám ho tady vytáhnu. Takhle má tu krytku, kterou pak jako zohnete. A docela se toho tam leze dost, takže i třeba na nějaké jako pekařské produkty, na nějaký dopisy, cokoliv, dá se to zalepit. Fakt hezká věc, takovej detail, ale detaily dělají celek, že? Potom jsem si tam vzala, to vám tady teďka nebudu rozbalovat, ale hodím semka fotku. Je to taková silikonová forma na mídlo, kdy vám vyleze tvar vločky, buď teda na mídlo, anebo by se dala asi dělat i svíčka, nechce se mi to ale úplně propichovat, takže forma na mídlo, super, teďka to tady máme celý žlutý, tak mi to snad odpustíte. A moc mě zaujal ten tvar. Holkám jsem tam vzala prstové barvičky, tak na ty jsem zvědavá, ty máme ještě nerozbalený, ty budeme teďka zkoušet, ale pro děcka na takovýhle to tvoření je tam toho taky opravdu dost. Potom tyhle ty krabičky, totálně miluju tyhle ty organizéry, mám v nich korálky, mám v nich přívěšky, tyhle jsem vzala zrovna na umístění
pečetidel, abych si je hezky zorganizovala, aby byly vidět. Zároveň tam můžete do nich dát třeba pečetní vosky. Využít je různorodý, možná i nějaký šitíčko, cokoliv. Tyhle jsou konkrétně, mám pocit, že drží jako natvrdo. Pak mívám ještě nějaký, kde se to tady dá vysunovat, ty štelářky, ale možná tady ty natvrdo jsou lepší, protože potom to tam jako tak různě nevyskakuje. Vzala jsem si tam dál tyhle ty praskaný perly, takový budou asi nějaký voskový nebo plastový a jsou moc hezký, když je dávám třeba jako do zdobu, do přívěšku, takže na to tam taky mrkněte, těch je tam spousta. A ještě jedna věc tady z výtvarky, to taky nebudu rozbalovat, protože to není moje, ale různý nálepky tady zrovna na beruškovou párty, berušky. Teď bych přišla do sekce takových jako plastových rostlin nebo květin, přízdob, kdy tady vám ukážu tuhletu, je to takovej trs a zároveň nevím, jestli si to prcnu někam do vázy, anebo to budu používat na věnce, na dekorování a podobně, protože s tím se pracuje velice dobře a musím říct, že to vypadá i moc hezky, a jak to přichází z té zelené do té oranžové, myslím si, že v nějaké váze by se to moc hezky vyjímalo. Pak vám tady dám takovej dlouhej trs, tím jsem se mám pocit inspirovala u Simky a říkala jsem si, buď si, že si je dám ven do truhlíku, ale nakonec zůstala vevnitř a takhle nám tam zdobí poličku, to je taky moc hezký. A úplně na závěr si pojďme tady udělat takovou pipi chvilku. Udělala jsem si radost. Velice, nesmírně moc se mi líbí teď tahle ta barva. Taková jako skořicová teplá, skořicová hnědá. A v kombinaci se zlatou. Je to taková ta kabelka, kde dáte mobil, klíče, peněženku, možná kapesníky a tím hasnete. Každopádně se mi to líbilo, hrozně jsem toužila po nějaké hnědé, udělala jsem si radost. Má dlouhý popruh, který je štelovatelný, jeho mám teda samozřejmě vytažený na maximum, ale tím pádem potom to vypadá na mě fakt dobře a ne, nevypadám v tom jako přerostlá žirafa, jako v polovině věcí. A musím říct, že je fakt krásná. Vevnitř to má nějakou kapsu? Ani ne. Je to prostě jedna velká kapsa, není úplně sáhodlouze, co na tom popisovat. A dlouho jsem váhala, co za kabelku, mám nějakou takovou ledvinku, ale myslím si, že tohle je takový elegantnější a že se to celkem hodí ke všemu. Další věcí, kterou jsem tam nutně potřebovala, a je to módní trend, jsou vysoké, široké kalhoty do pasu. Objevila jsem díky nějaké zahraniční youtuberce opravdu pěkné, kvalitní. Já vám je tady zase nalinkuju, takhle to nemá vůbec smysl. Materiál bych řekla, že je jako velmi kvalitní, žádný plast, pěkný zpracování. V pase mi chybí, je to XL, v pase mi chybí asi 2-3 cm zhubnout, aby mi byly tak, aby mě jako nedusily, což není takový problém. Problém je to, že ve výšce mi přibývá asi tak 10 cm, protože při mých žirafích skoro 180 cm mám ty kalhoty. Nedá se říct ani jako 7-8, je to spíš fakt jako tak jako bacha, přijde velká voda. Nejsem si tím úplně jistá, natočím se a dám vám tady takhle, teďka už tady pravděpodobně běží nějaký video a potřebuji od vás poradit, co s těma kalhotama mám dělat. Buď je pošlu dál, nebo si je zkrátím, což jako asi ale úplně nezvládnu sama. A vzhledem k tomu, že jsem je chtěla spíš jako na podzim zimu a vzhledem k tomu, že jako nechci v zimě nosit holí kotníky, tak jsem z toho taková nalomená, lomeno zklamaná, protože já hrozně moc chci široký gatě do pasu s nějakýma skladama. Jsem tady furt rozepínají v ruce. Ale při mé vejšce je to prostě problém. Takže zároveň mi napište nějaký tip na žirafí kalhoty tohohle typu, jo. Takže musím se samozřejmě ano odpíchnout od toho, jakou mají délku, sehnat si asi tak o 10 až 15 cm další kalhoty. Není to sranda a určitě holky mého vzrůstu potvrdí. Pak jsem se tam objednala tuhletu podprdu. Viděla jsem ji u kamarádky, krásná, je to taková braletka. Už vám ji tady naživo neukážu, respektive jsem vám tady natočila nějaký záběr. Je nádherná, dobře zpracovaná, dají se posouvat ramínka, což si hodně cením, protože zase bojuji při své výšce s tím, že mi potom všechno jako tahne, je mi to krátký. Nicméně je to M-ko, byla jsem velice odvážná. Vlezu se do něho, ale zkrátka ta plocha na ty prsa je hrozně malá, byť teda já tam jako nemám žádný vnady veliký, ale zkrátka nelíbilo se mi to, nebylo by to vůbec praktický a vlastně ani se mi to nelíbilo jako vizuálně.
takže ji posílám dál. A zároveň bylo nesmírně hezký, jak dělá ty záda, takže na to jako mrkněte, a pokud se někdo menší uší, takže tu vřele doporučím. A potom tady mám sérii kojících a těhotenských triček a šatů. A ne, nelekejte se, nejsem těhotná, nejsem kojící a nic podobného, objednávala jsem i kamarádce, ale zároveň jsem si říkala, že by to někoho mohlo potěšit, kdo tuhleto tématiku zrovna řeší, protože x let zpátky mám pocit, nebo takhle, dobře, Shein jsem neznala tak, nebo neznám tak dlouho, a zároveň já, když jsem byla těhotná, tak mně přišlo, že prostě tady HM-ko, který byl poměrně předražený, a potom asi nějaký značky, které to šily zase ku poměru kvality a výkonu samozřejmě stály peníze, které jsem se toho nechtěli dávat, takže jsem maximálně brala nějaký věci v Lidlu a podobně. Nebyla jsem z toho úplně nadšená, šťastná, nebylo to úplně nejkrásnější, takže jsem trošku teďka přinasraná, že jsem tady ty věci neznala dřív, ale co se dá dělat. Vlastně jsem vykonala nějaký pokus aláču, ale to byl fakt jako plast. Začala bych těmahle šatama. Zase vám je tady asi do záběru úplně celý neukážu, ale uvidíte je tady v průstřihu. Musím říct, že ten vršek na první omak není úplně plastový, což si cením. Zároveň je to ale samozřejmě psaný polyester, ale už jsme si všichni asi jako věřili, že není polyester jako polyester. To je úplně žádnou cedulku, už jsem našla. Jo, 97% polyester, 3% elastan. Věřím, že člověk, který neřeší úplně jako extrémní pocení, nebo mu tyhle ty materiály nevadí, tak bude velice spokojený. Rukávy to má nádherný dlouhý. Ten spodek je velmi efektní a takový decentní vzor. A na videu vidíte, že mi to končí tak někde v tom pase a hezky dělá to hezkou siluetu podle mě. Zároveň samozřejmě máte tady tu možnost toho odkrytí. Tady vám to potom drží tu podprsenku, ty ramínka. Praktický, hezký, na podzim super, diskrétní kojení. Myslím si, že je to kousek, který se určitě nestratí a využije se. Já bych ocenila asi větší stažení v tom pase, nicméně si myslím, že časem, jak se to prostě bude furt vytahávat a dávat dolů, tak se to stejně jako vytáhne. Co je hodně, hodně velkým překvapením pro mě, velmi milým překvapením. Já nejsem zastánce tady těch překladů, mně se to jako nikdy moc nelíbilo, ale musím uznat, že na tomhle černém tričku, a když ho uvidíte ve videu, což tady takhle úplně neuvidíte, musím říct, že to skoro není poznat, nebo na první pohled úplně není poznat, že to kojící tričko. Je ke krku, ten materiál je nesmírně příjemný, byť je to taky polyester. Přirovnala bych to až, nechci říct úplně k leloskám, ale je na omak příjemný. Nemám pocit, že když se tohle člověk spotí, že by smrděl jako chlív. A zároveň to kojení zase velice diskrétní. Obepíná hezky postavu a zadu je krapet delší, takže a tady je vlastně trošku nařasený, takže ho využijete jak v těhotenství, tak na kojení, což je velmi příjemná záležitost. Má vyšší gramáž, není průhledný, je to vidět, mám tam na videu bílou podprdu a samozřejmě není vidět. Úplně ne, tak moc chválím tady tohle bílý tričko, protože tam u něj je to hodně vidět ty překlady. Nicméně, pojďme si říct, když kojíte, tak se za to pravděpodobně nestydíte ve smyslu, že potřebujete i to oblečení jako nějakým způsobem zašifrovat, takže nekojíte, chápeme se, tady poplám nesmysl. Zkrátka, tady ten překlad je tam hodně jako výrazně vidět, ale předpokládám, ten, kdo kojí, tak tohle jakoby neřeší, že jo. Zase příjemný materiál, v pase ty zapošívky, vepředu prodloužený díl. Myslím, že tyhle ty basic trička takhle na podzim, zimu ocení každá máma, která prostě musí se potulovat s dětmi někde venku a kojit, když si děti řeknou. Mám pocit, že tohleto tričko u krku bylo jako užší. Každopádně jsou to kousky, na které určitě koukněte, nebudete z nich zklamaný, ba naopak. A mám pocit, že tam mají v obrovské škále barev. To by bylo všechno pro dnešek. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Kdyby jo, tak vám to tady ještě někde dostříhám. A napište mi něco s těma kalhotama, co mám dělat, co si mám koupit. Klidně i tady v Česku, nemám problém, mám něco nakliklýho na Zootu, ale zase tam píšu nějaká zkrácená délka, to já jako nechci už. Se mně jako líbí 7-8 kalhoty, ale pojďme si říct, že nechceme mít holý kotníky zimy.
A další kapitola potom bude holky boty k těm kalotům. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa a nezapomeňte mě prosím dát tady dole odběr, když se vám video líbilo, like, a nebo mě začněte prosím sledovat na Facebooku Rezina Kudrnatá nebo na Instagramu Rezin_Pribeh a potom tam mám svoji takovou tvořivou část z /Reziny/Dílny. Já vám moc děkuju a budu se těšit na vaše komentáře, hrozně mě baví číst. Ahoj.